Když Vilém Zimola žádal Anetu Borovskou o ruku, ještě netušil, že za pár měsíců bude všechno jinak a že bude požadovat vrácení darovaného snubáku. Možná to ale tušit měl. Možná měl lépe vybírat svou partnerku, se kterou chtěl strávit zbytek života. Možná málo přemýšlel. A nebo přemýšlel až moc? Vybrat si partnerku nebo partnera na celý život může být otázka vteřiny nebo záležitost několika let společného soužití na zkoušku. Výsledek ale může být stejný. A tak v dnešní kauze soudkyně Barbary stojí proti sobě muž a žena, každý se svým zcela odlišným pohledem na tutéž věc. Ze zásnub nebylo nic a zůstal jen spor o snubní prsten. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Viléma Zimoly proti odpůrkyni Anetě Borovské o návrhu na vrácení daru pro porušení dobrých mravů podle paragrafu 2072 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit či pozměnit? Ano, trvám. Ten snubní prstýnek jsem jí prostě dal. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Elektrotechnik Vilém Zimola chodí po světě už 26 let. Zakládá si na tom, že hraje podle pravidel a chce být vždy korektní. Vždycky ho vytáčí, pokud si někdo myslí, že slušnost rovná se slabost. Ale odsud podsud. Pokud někdo ignoruje pravidla a dopouští se podrazu, Vilém se naštve. Zvlášť, když se to týká mezilidských vztahů. Na ty je Vilém pes. Anetu, se kterou plánoval společnou budoucnost, by dnes nejradši viděl v kriminále. Vůbec nevím, co si vzal do hlavy za romantickou představu a co si ode mě sliboval. Ale já jsem s ním nikdy žít nechtěla a nikdy mu nic nedám. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Kadeřnici Anetě Borovské je 25 let. Donedávna platilo, že chce žít naplno a co nejvíc si užívat života, dokud je mladá. Nyní je ve 4. měsíci těhotenství a je jí jasné, že bude muset své radovánky omezit. Má ale jasno v tom, že jejího ex-partnera Viléma se to nijak netýká. Jejich poměr je pro ni minulostí. Aneta je poživačná bestie. Je moje hloupost, že jsem to hned neviděl, ale podruhý ze sebe už blbce udělat nenechám. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, navrhovatel se domáhá vrácení daru, konkrétně zlatého snubního prstenu v hodnotě 8000 korun. Tento prsten zakoupil v klenotnictví a daroval jej odpůrkyni a požádal jí o ruku. Odpůrkyně žádosti o ruku vyhověla a snubní prsten přijala. Následně vyšlo najevo, že odpůrkyně úmyslně ublížila navrhovateli a projevila nevděk. Navíc s ním přestala komunikovat. Navrhovatel tedy uplatňuje své právo od darovací smlouvy odstoupit. Navrhujeme, aby odpůrkyni byla určena povinnost vrátit navrhovateli snubní prsten. V alternativním petitu navrhovatel požaduje zaplacení ceny prstenu, tedy 8000 korun. Náš návrh dokládáme účetním dokladem o nákupu prstenu v hodnotě 8000 korun. Děkuji. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Takhle údajů ve spise můžu vyčíst tedy, že jste odpůrkyni požádal o ruku před 10 měsíci, ano? Ano, požádal jsem ji o ruku před 9 měsíci. Jak dlouho trval váš vztah? Náš vztah trval rok. Rok předtím, než jsem jí dal ten prsten, takže v podstatě skoro dva. Rok. Rok jsme spolu chodili, jo. To se mnou rozhodně teda nechodil. Rok jsme spolu chodili předtím, než jsem ti dal ten snubní prsten. Víš, co je chození. Tak pane navrhovateli, vy jste tedy po roční známosti požádal paní odpůrkyni o ruku. To jste ji tedy asi velmi miloval, nebo byl k tomu ještě jiný? Miloval, akorát jsem nevěděl, že má tak zvrácené představy o životě. Ona si život představuje úplně mimo realitu.
Vy jste měli během toho svého vztahu, než jste požádal paní odpůrkyni o ruku, nějaké problémy, nebo tedy měli jste nějaké krize? Vyhýbala se mi, stranila se mi. Připadalo mi, že mě v podstatě nechce ani potkávat, ale... Myslím tě, teď my jsme spolu nechodili, mně se líbilo, jak jsi v posteli, to je všechno a věděl jsi to moc dobře. Spát s chlapem ti nepřipadá závazný? Myslíš si, že jsme spolu nechodili a co to teda bylo? Jenom jsme spolu spali, prosím tě, a teď každý jiný byl na tvém místě rád. Spali. Jasně, že jsem rád, ale já jsem od toho očekával mnohem víc než ty. A ty jsi se taky tvářila, jakože z toho chceš vztah. Opakuju, já už jsem ti jednou řekla, že jsem ti řekla, že prostě spolu nechodíme. Spali jsme spolu, tečka. Bylo to dobrý v posteli, ale nikde jinde ne, a to víš moc dobře. Spali. Říkám, zvrácený představy o životě, vůbec neví, co je život. Tak, pane navrhovateli, já se vrátím k tomu, o čem jsme se bavili před chvilkou. Položila jsem vám otázku, zdali jste měli nějaké problémy předtím, než jste paní odpůrkyni požádal o ruku, jestli jste procházeli nějakou krizí. Vy jste na to reagoval, že se vám vyhýbala. Ano, ta krize spočívala. Vy jste tu krizi, takzvaně krizi, chtěl vyřešit tím, že jste požádal paní odpůrkyni o ruku? Ano, požádal jsem ji o ruku. Koupil jsem snubní prstýnek a požádal jsem ji o ruku. Neměl jste tendenci si to s ní předtím nějakým způsobem vyříkat, zjistit, o co jde, proč se vám vyhýbal, co se děje? Tendence jsem měl se s tebou setkat, ale ty jsi se prostě vyhýbala a nechtěla si se mnou být vůbec v žádném kontaktu. Protože jsi pošahanej magor. To bylo pořád dokola. Jak spolu budeme žít, jak spolu postavíme barák, budeme mít rodinu, děti. Přesně ty tvoje představy o životě. Moje představy, mně to připadá jako realita. Tak to prostě v životě je a bude. Pane navrhovateli, navážu na to, co před chvilkou řekla paní odpůrkyně. Nicméně, paní odpůrkyně, vás upozorním, že probíhá výslech pana navrhovatele. To znamená, že přerušujete výslech a za to vám můžu udělit pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Pane právní zástupce, připomeňte své mandantce, jak se u soudu chovat. Omlouváme se, vážený soude, samozřejmě. Navážu tedy na to, o čem hovořila paní odpůrkyně, že jste chtěl rodinu a tak dále. Je to pravda? Vy jste plánoval s paní odpůrkyní rodinu, zázemí, děti, normální běžný život? Ano, přesně tak. Plánoval jsem s ní celou budoucnost. Proto jsem i koupil ty prstýnky. Prosím tě, já nebudu zakládat rodinu s někým, kdo si myslí, že je to takhle jednoduchý. Prosím tě, ty si myslíš, že mi to rodinu je něco, já nevím, přát se do nějakého plaveckého kroužku, chodit tam, stanovit si pravidelný čas schůzek a tak dále. O tom to vůbec není. Vůbec si to nemyslím, už jsem ti říkal, já to považuji jako zodpovědnost. Zodpovědnost. Všechno postupně vyřešilo to, když přišla za mnou a řekla, že je těhotná. Předpokládám tedy, že to byla pro vás nějak zásadní informace. Byla to pro mě zásadní informace. Musím se zeptat na to, podle toho, jakým způsobem vystupuje paní odpůrkyně vůči vám. Byla těhotná s vámi? V tu chvíli ano, musela být. S kým jiným? To je pravda. A vy jste se k tomu chtěl postavit prostě jako takzvaně muž, zodpovědně? Já jsem se k tomu chtěl postavit tak, jak to má být. Rodina, zázemí, všechno, co k tomu patří. Dobře, já Hele, se teď pro dostanu... tebe to jsou samý pravidla. Tohle. Paní odpůrkyně, teď se dostanu k tomu, jestli tedy vy jste ty zásnuby, to, že jste požádal paní odpůrkyni o ruku, vnímal pouze jako splnění povinnosti muže, který přivedl ženu do jiného stavu, anebo jste to bral tak, že to vlastně sám chcete? Já jsem ji opravdu miloval. To znamená, že vlastně se snoubí obojí, vy jste se k tomu postavil zodpovědně a navíc jste to sám chtěl. Ano, přesně tak to má být. Byla nějaká z vaší strany nějaká reakce překvapeného muže, který zjistil, že žena, se kterou tedy má intimní poměr, je těhotná? Nebo jste byl okamžitě rád? Byl jsem rád, protože... Ty jsi byl rád. Prosím tě, když to byly scény na začátku, že to dítě není tvoje. Můžeš mě nechat mluvit chvilku, prosím tě. Že kdo ví, kde jsem s kým někde byla, jsem se s kým tahala. Nedělej ze sebe tady Mirka Dušina. Dobrý, prosím tě, nech chvilku mluvit mě, buď tak hodná. Já jsem ze 4 sourozenců, to ty moc dobře víš, takže si rodiny vážím. Dokážu si představit, co to je rodina a opravdu jsem to tak chtěl. Jo, to určitě. Tak, pane navrhovateli, já to celé vnímám tak, že ta informace o tom těhotenství paní odpůrkyně byl pro vás jakýsi nový impuls k tomu, abyste ten vztah udržel. Mýlím se, nebo to potvrdíte? Já jsem ten vztah chtěl opravdu udržet. Proto jsem objednal ty snubní prstýnky. Vy jste objednal snubní prstýnky, ty snubní prstýnky jste obdržel, požádal jste paní odpůrkyni o ruku a ona to přijala, ano? Ona ho přijala, vzala si ho, ano. Přijala, to jsme slyšeli vlastně v návrhu. Vy jste tu společnou budoucnost plánovali tedy oba dva?
vy a paní odpůrkyně, anebo pouze vy? Podle toho, co slyším, tak jí připadá, že jsem budoucnost plánoval jenom já, ale plánovali jsme ji společnou, dítě byla těhotná. Ale od začátku jsem ti říkala, že s tebou to dítě nechci, že ho s tebou nechci vychovávat. To dítě jsem chtěla, ale bez tebe. Nechci, ale prostě to přišlo, měla jsi ho se mnou. A tak prosím to prostě tě, bylo. Prosím tě, jaký ty bys byl otec, který něco meleš o nějakých 4 sourozencích. Prosím tě, ty bys o to dítě nepostaral. To si myslíš jenom ty. Stejně to dopadlo tak, jak mělo. Celou dobu si mi lhala, jenom se přetvařovala a nakonec si potratila. Dobře, že to tak dopadlo. Jako ty si myslíš, že je dobře, že jsem... Tak, pane navrhovateli, já v tom chci mít opravdu jasno. Udělám takové malé shrnutí. Vy jste tedy zjistil jednoho dne, tedy paní odpůrkyně vám oznámila, že je těhotná. Vy jste měl možná chvilku nějakou obavu, nicméně postavil jste se k tomu jako muž, požádal jste paní odpůrkyni o ruku, protože jste důvěřoval, že to dítě je tedy vaše. Ano. Paní odpůrkyně tuto vaši nabídku přijala i ten snubní prsten. Nakonec jste zjistil, a teď mě prosím opravte, jestli tomu rozumím špatně, nakonec jste zjistil, že těhotná není? Ano, tak jsem to zjistil, těhotná není a nikdy nebyla. Děkuji. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, moje mandantka, paní odpůrkyně, od pana navrhovatele žádný ani snubní prsten nevlastní. Proto návrh protistrany považujeme za bezpředmětný a navrhujeme soudu, aby ji zamítl v plném rozsahu. Děkuji. Děkuji. Tak, paní odpůrkyně, postavte se. Já poté, co jsem viděla, jakým způsobem komunikujete s panem navrhovatelem, poté, co vidím ty vaše absolutně rozdílné pohledy na to vaše jakési setkávání, se opravdu musím zeptat. Vy jste byla partnerkou pana navrhovatele? Ne, nebyla. Nikdy jsme spolu nechodili. Ne, a co to bylo? Sex? To je to jediný. Sex. Ty chrápeš s chlapem a myslíš si, že v tom není nic víc? No, láska v tom z mý strany rozhodně nebyla. No, že to tak vůbec nevypadalo. A říkala jsem ti to od začátku. Hele, nedělej ze sebe chudáčka, jo. Já ze sebe žádný chudáčka nedělám. Víš, jak já jsem s tebou trpěla? Pořád ty tvoje neustálý snový představy? Ty jsi trpěla, měla jsi ode mě všechno, co jsi chtěla. Jo, co jsem od tebe měla? Dobře, já na to navážu, na to, co jste právě řekla, co jste od pana navrhovatele měla. Měla jste ku příkladu od něj ten snubní prsten? Ne, ten mi nikdy nedal. A kam jsi ho jako dala? Co bych dávala někam, co jsem neměla? To není možný, dole. To znamená, vy tvrdíte, nebo tedy popíráte, že by vám pan navrhovatel nějaký snubní prsten kdy dal. Přesně tak. Vždyť se to před chvílí prokázalo, ještě tě zavřou za křivou výpověď, prosím tě. Co se prokázalo? Tak, pokud jde o váš vztah s navrhovatelem, paní odpůrkyně, došlo mezi vámi k intimnímu styku? Ano, docházelo k němu často, docházelo k němu od začátku a to bylo to jediné. Dobře, takže v tom to máte absolutně jasno, v tom se shodujete. Docházelo mezi vámi k sexuálnímu kontaktu. Přesně tak. Vy jste tedy tento vztah brala pouze jako sexuální stýkání se? Ano. Dobře. Jak je to s tím vaším těhotenstvím? Otěhotněla jste? Ano, otěhotněla jsem. Otěhotněla jste s panem navrhovatelem? Ano. Pak následovaly 4 měsíce, kdy... Vy jste nyní těhotná. Jste ano. V kolikátém měsíci? Ve 4. měsíci, ale se svým současným přítelem. Tak, a to bych si chtěla ujasnit. Vy jste tedy opravdu otěhotněla s panem navrhovatelem, teď jste ale těhotná s někým úplně jiným. My jsme tady slyšeli jakousi informaci o tom, že jste snad o dítě přišla, nebo jste nebyla těhotná, nebo byla těhotná. Slyšela jsem z úst pana navrhovatele, že to byla pouze přetvářka, že stejně jste těhotná nebyla. Pak padla informace, že jste snad o to dítě přišla. Mohla byste to celé objasnit? Ano. Otěhotněla jsem tady s panem navrhovatelem. Tu dobu potom pronásledovaly neustále buzerace, výslechy, výčitky. Mě zajímá jeho reakce, když jste řekla, že s ním čekáte dítě. No tak byl naštvaný, že jo? Já jsem nebyl naštvaný, naopak, já jsem byl nadšený. Prosím, jo, ty jsi byl nadšený, jo? Jsem s tebou tu rodinu chtěl. A prosím tě, co ty tvoje výslechy, že to dítě není tvoje. Jako, nikdy nezapomenu na to, jak jsi mi tenkrát řekl, že si myslíš, že je tvýho brácha, jako. Jo. To už bylo opravdu vrchol. Paní odpůrkyně, to, že pan navrhovatel sdělil soudu, že jste se vyhýbala v určitém období panu navrhovateli, souvisí to s tím vaším těhotenstvím? Měla jste ku příkladu strach z těchto reakcí?
nebyl to přímo strach z reakce. Já jsem s ním prostě jenom jako nechtěla být, že jo. Ale vyhýbala jste se mu, ano. Měla strach, protože věděla, že bych to dítě chtěl. Tak, my jsme se dostali k tomu, že jste tedy byla s ním těhotná, že jste mu to sdělila. Jak došlo k tomu, že pak už jste tedy, musím se na to zeptat, těhotná nebyla? Ve čtvrtém měsíci jsem samovolně podradila. Dobře. Nyní máte nového přítele. Ano. A v tuto chvíli jste opět ve čtvrtém měsíci. Dobře, tak děkuji vám, paní odpůrkyně, soudu to v tuto chvíli stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatele, vy máte otázky k paní odpůrkyni? Ano, to mám, děkuji. Prosím, postavte se. Děkuji. Tak, paní odpůrkyně, vy jste tady uvedla, že jste s mým mandantem měla sexuální poměr, tedy z vašich slov pouze sexuální, tedy styky. Dobře, je pravda, že jste před 10 měsíci mému mandantovi oznámila, že jste těhotná? Ano. Dobře, nyní jste opět těhotná. Vy jste před těmi 10 měsíci mému mandantovi lhala? Nelhala, byla jsem těhotná. Vy jste byla těhotná a potratila jste. Ano. To tady souhlasí. Dobře, já se ale domnívám, že těhotenství je vždy záležitostí dvou lidí, tedy dvou potenciálních rodičů. Tedy vy jste byla těhotná, potratila jste. A vy jste o tom mému mandantovi neřekla, to jste se neobtěžovala ho tedy informovat. Myslíte, že to nebylo na místě? Bylo to od vás velmi bezohledné. A tak jako jediné, co nás spojovalo, bylo to dítě, a když už nebylo ani to dítě. Říct se mi to mohla. Ale já jsem s tebou nechtěla mluvit. Mě vadí s tebou trávit čas v jedné místnosti. Nechtěla, ale tohle nás spojovalo, holčičko. No, přesně tak, vy jste řekla, to bylo to jediné, co vás spojovalo, ale ono to není tak úplně pravda. Vás totiž spojovalo i něco dalšího, a to, že tedy po této informaci, že jste těhotná, vás můj mandant požádal o ruku a dal vám snubní prsten. Abyste i přesto se neobtěžovala ho informovat, tedy z vašich úst, je to prozatím pouze vaše pravda, že jste tedy potratila. Tak já o žádném snubním prstenu nic nevím, takže já jsem mu neměla co vracet. Nevím. A jsem ti ho dal? Kdy? Nemáš na to jediný důkaz? Ale mám. Jo, chci vidět. Dobře. K tomu se dostaneme později, k důkazům a tak dále. Tedy platí to, že jste k mému mandantovi necítila žádné city, když tady už vytahujeme tyhle nehezké věci. Vy jste k němu nic necítila a zkrátka jste s ním jenom spala. Přesně tak. Dobře. A můj mandant to tak též bral? Ne, ale to už jako byl jeho problém, že jo? Dobře. Když jste tedy zjistila, že jste těhotná, co jste cítila? Když jste tedy s mým mandantem byla jenom z důvodu sexuálních styků. Měla jste radost? Tak jako úplně nadšená jsem nebyla, ale tak jako nechtěla jsem jít na potrat, že jo? To dítě jsem chtěla. Všechno ti bylo úplně jedno. Jako oce si bohužel chudák jakoby nevychytal, no, tenkrát, ale to se stane, že jo? No nic, my půjdeme dál. Prosím, s kým čekáte nyní dítě? Se svým současným přítelem. Dobře, s ním se znáte jak dlouho? Vlastně už od základky. Od základky. Vy jste s tímto současným přítelem měla poměr už v době, kdy jste chodila s mým mandantem? No tak to jako rozhodně ne, to jako pozor, jako já nejsem zase žádná kur... Tak, ale vypadá to tady tak. Jo. Dobře. Tady paní odpůrkyně, já vás přeruším, paní právní zástupkyně, a velmi důrazně vás požádám, abyste se vyhnula veškerým vulgaritám. Omlouvám se. Pokračujte. Dobře, já to tady zopakuji. Měla jste s tímto svým novým přítelem, se kterým nyní čekáte dítě, poměr už v době, kdy jste chodila s mým mandantem? Ne, my jsme se strašně dlouhou dobu neviděli a pak jsme se úplně náhodou potkali a začali jsme spolu chodit. A to je to chození, víš, to je to, co si představuju. Já nelžu. Dobře, paní odpůrkyně, vy jste ale tedy ještě měsíc potom, co jste řekla mému mandantovi, že jste těhotná, jste s ním vůbec nijak nekontaktovala se. Vy jste s ním nebyla v žádném kontaktu. Vy jste se vyhýbala kontaktu s ním, setkáváním s ním. Vy jste ho nechala v tom žít, vy jste ho nechala plánovat společnou budoucnost, hledat společné bydlení, hledat zázemí pro dítě. To si myslíte, že je to v pořádku. Víte, já to nechápu. Vy byste v takovou přece situaci jako potenciální nastávající matka měla být ráda, že po svém boku máte zodpovědného muže. Povím roku byl pošahaný magor. Tak buďte konkrétní, co to znamená pošahaný magor? Já... Pořád něco plánoval, pořád měl nějaký představy, chtěl barák, kde měl by na to peníze, chtěl další děti, neměl by jak uživit. To radši totální magor, než nějaká sketa. Sketa, jo, kde je u tebe sketa?
Paní odpůrkyně, já tedy osobně bych tyto situace, o kterých vy mluvíte, vnímala jako pozitivní signály od někoho, kdo se s vámi snaží samozřejmě být v kontaktu, protože jste byla někdo, s kým čekal dítě, tedy všechny ty e-maily, zprávy, o kterých mluvíte, byly zcela jistě pozitivní v tom slova smyslu, že zkrátka se těšil na to, že s vámi bude mít rodinu. Ale to se nedalo vydržet a já jsem s ním taky tu rodinu nechtěla mít. Vy jste to brala jako nátlak, já bych to samozřejmě viděla úplně jinak. Tedy vy si myslíte, že můj mandant to celé bral jako nějaký žert? Myslíte si, že to byl nějaký z jeho strany vtip, že tomu věnoval tolik energie, plánoval s vámi, chtěl s vámi budovat? No to asi ne, ale já jsem s ním prostě být nechtěla. To ne asi, to určitě ne. Dobře, a vy jste dostala snubní prsten. Já jsem ho nedostala. No, je podružné v tuto chvíli, že nám tvrdíte, že ne. My, naše informace je, že vy jste ho dostala, my to víme. My víme, že jste ten prsten dostala. Z jakého důvodu v tuto chvíli zapíráte, že ten prsten jste ale nedostala? Ale nemáte důkazy. Nevadí. Dostala si ho a důkazy na to jsou. Uvidíte později, že my máme důkazy. Paní odpůrkyně, toto není prostě hra. Vy mi musíte odpovídat. Popravdě, nejlépe popravdě a hned. Tedy, moje otázka zní, prosím, odpovězte mi. Máte ten snubní prsten, který jste od mého mandanta obdržela? No nemám. Děkuji, tak já nemám další otázky. Děkuji vám. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke své mandantce? Děkuji, mám. Paní odpůrkyně, pan navrhovatel a jeho právní zástupkyně se ho tady snaží vykreslit jako charakterního člověka, snad se tváří jako poslední spravedlivý na světě, jako rodinný typ, že je milovníkem dětí. Řekněte nám, jaká je ta situace v reálu, tedy jak konkrétně reagoval na to, když jste mu oznámila, že jste těhotná, že s ním čekáte dítě. Měl radost? No ne, byly scény. Jaké scény? Co vám říkal? Že to je strašně brzo, že podle těch jeho pravidel by prostě mělo dítě přijít až tak jsem za 2 roky vztahu. Já jsem tu rodinu chtěl. Ale ne, co to tady vykládáš a nesmysly. Tak, prosím tě. Nedělej se sebe chudáčka. Čili říkáte, že pan navrhovatel jaksi měl už naplánované dítě, jak jste řekla, až za 2 roky. Přesně tak, tedy za 2 roky. Mu to skřížilo jeho plány. Ano. Jak tedy se k tomu postavil nakonec? Tak nakonec se s tím jako nějak tak smířil. Smířil, nebyl teda já to úplně tak nadšenej. A pak teda začalo to strašné pronásledování, no, že pořád mě kontroloval, kde jsem, s kým jsem, co dělám, prostě hrůza, no. Ale tedy přijal tu skutečnost opravdu, že přijde dítě jako nějakou danost, ano? Čili to akceptoval do toho? No prostě bylo to dalšího pravidlo, no, že přijde dítě, tak on se podle pravidla o něm stará. Tady nejde o pravidla. Tak to se mi zdá spíše, ne teda moc romantické, ale spíše jako pragmatický pohled na tu tak věc. Tak takový on je, že jo? Řekněte, dal vůbec nějakým způsobem najevo radost, nadšení z toho dítěte? Tak asi jako trochu jo, ale že by se nějak jako byl úplně nadšenej, scháněl dupačky nebo tak to rozhodně ne. Víš, že jsem z toho měl radost, chtěl jsem s tebou založit rodinu, stalo se. Chtěl jsem s tebou budoucnost. Paní odpůrkyně, vy jste říkala tedy, že pan navrhovatel má vlastnost takovou, že si všecko plánuje. Co nám k tomu řeknete, jaké ještě byly jeho plány? Tak ono to začalo plnit s těma jeho plánama na začátku. To je jako možná případ pro to, proč se tak chová. My jsme se potkali na koupališti. Mm-hmm. On po půl hodině po půl hodině známosti, začal mluvit něco o tom, že bychom mohli spolu na dovolenou a že se spolu můžeme vyrazit tam a tam. Mě jako zaskočila hlavně ta dovolena, protože něco chtěl nějaký poznávací zájezd, někam prostě strašná nuda, že? Mm-hmm. Co bych dělala na poznávacím zájezdu. A tak já jsem prostě řekla, jakoby, že nikam nepojedem a on pořád nalíhal a tak jsem jakože tak z legrace řekla, jo, tak jakože někdy. No a na další schůzce jsem se dozvěděla, že už zaplatil zálohu a pak mi to pořád dokola vyčítal. Dobrá, čili pane navrhovatel, vám po 30-minutové známosti, kterou jste tu známost, teda těch 30 minut, jenom se povídali někde na koupališti, myslím, pak vám navrhl společnou dovolenou. Ano. Jak jste na to, teda, co si o tom myslíte? Myslel to vážně, nebo byl to vtip z jeho že strany? Že je to magor. On to, na to mi nejhorší, on to myslel vážně. Po půl hodině známosti někam chci s někým jet. Vy tedy jste jak reagovala? Vy jste přijala tu nabídku té společné dovolené? No tak jako ne? Řekla jsem, že ano, ale tak jako, že každému normálnímu by muselo být jasný, že prostě tam jako nechci jet, že jo? Že to bylo takový jako jo, někdy možná v budoucnu. Čili poté, co vám oznámil, když jste se viděli po druhé, že už složil tu zálohu za ten zájezd, vy jste odmítla? Přesně tak. Jak na to reagoval pan navrhovatel?
No, byl úplně běsný prostě. Křičela na mě, že musím proplatit všechny storno poplatky, jako já jsem teda neudělala, jo, ale chtěl to po mně a prostě, že takhle si to nepředstavoval, ale že teda můžeme spolu pak někdy jet někam jinam, až teda budeme mít asi ty děti a ten barák, jak chtěl. A to už teda byla ta situace, kdy jste navázali jaksi ten sexuální vztah, ano? Ano. Pak nějak asi se to sklidnilo, předpokládám? Zapomněl na ten problém, nebo spíš to ignoroval? A občas se o tom zmínil, ale nebylo to jako nějak tak jako intenzivní, no. Dobře, čili z toho vyplývá, že jak se ten charakterový rys pana navrhovatele spočívá v tom, že bere mnohdy, leckdy mnohé věci až přes příliš vážně. Dalo by se tak říct, prosím? Ano. Výborně. Zodpovědně. Bylo více takových situací, kde se tímto způsobem projevil pan navrhovatel? Jako, že by takhle po mně jako vštěkal. Že no třeba, že něco mu nezapadá do jeho plánu. No to bylo právě, když jsem mu oznámila, že čekám to dítě, že to chtěla i za další dobu, no. Třeba, jak viděl, říkala jste, že už nějak plánoval vaši budoucnost. Co vám říkal? Jak vám tu budoucnost s dítětem naplánoval? Tak ono těch dětí bylo několik, že jo. On chtěl asi 5, plánoval, že bude prostě barák, zahrada, pes. Tam dokonce zazněly i takový ty věty, jako že za každý dítě zasadí strom, no. Prostě jako kdo to dneska říká, že jo? Nikdo normální. Vy jste mu někdy, paní odpůrkyně, řekla, že ty jeho plány se úplně neshodují s tím, jaké máte vy představy o svém vlastním životě a třeba i rodinném? Já jsem mu to tvrdila pořád, hlavně jsem mu pořád říkala, že pokud budu mít rodinný život, který já jsem teda chtěla teďka, ho snad i mít budu, tak to nebude s ním nikdy. Proč tady lžeš? Co si to vymýšlíš? Paní odpůrkyně, on tedy nějakým způsobem reagoval na ty vaše výtky k tomu? No, neúplně přehlížel. On prostě pořád se měl tu svoji. Čili vedl nějaký monolog? Přesně tak. A nenaslouchal? Přesně tak, to byly monology, to bylo i když jsem byla těhotná. Prostě teďka zpětně si vyčítám, že jsem s ním spala. Měla jsem to ukončit hned, když jsem viděla, jaké. Byl prostě dobrý v posteli, to bylo to jediný, no. Dobrá tedy, když jste už teda pochopila, jaký je charakter pana navrhovatele, rozhodla jste se ten vztah, nebo poměr spíše, ukončit, za jakých okolností k tomu došlo? No tak já jsem ho ukončila, pak jsem vlastně zjistila, že jsem těhotná. Co bylo dál? To bylo teda v době těhotenství, ano? Přesně tak, tak nejdřív byla ta reakce jeho strašná, pak se teda uklidnil. Čím tedy konkrétně ale skončil ten vztah? Co byla ta poslední kapka, která to ukončila? No můj potrat. Ale vy jste teda došla k nějakému poznání ohledně pana navrhovatele? No, došla, no. Klidně to řekněte, já si myslím, že opravdu jde nám o to, aby jsme tady vykreslili charakter pana navrhovatele v plném světle. Čili, no, kde jste ho viděla? No, prostě oni ty zásnuby proběhly, nebo on mě začal žádat o ruku, ale ještě než mi ten prsten dal, tak mě zase začal prostě vyčítat tu dovolenou, což byla prostě stará záležitost a tam už jsem prostě viděla, že takhle s ním být fakt nechci, ani za cenu toho dítěte. Neměla jste pocit, že tam byl nějaký náznak nevěry z jeho strany? No, měla, no. Ale to se pak jako ukázalo, že vlastně to bylo mylný, jenomže pak se stala taková věc, o který neví, že já vím. Jaká? To bylo už potom, co jsem potratila, tak jsem šla jednou takhle po ulici a viděla jsem, jak vychází z bordelu. Čili jste ho přistihla? Přesně tak, přesně jak vychází. Tak. S nějakýma děvkama tam šel. A mě už to bylo vlastně jedno, mě to jenom jako potvrdilo, že... S těma děvkama? Tak kdo dělá v bordelu? Slušně vychovaný holky, co? No, třeba ty bys tam mohla. Čili to byl ten moment, kdy jste si opravdu řekla, že rušíte, přerušujete kontakt s panem navrhovatelem a byl to pro vás definitivní konec toho poměru, ano? Přesně tak. To vůbec nebyla nevěra, je to jako fyzická úleva. Fyzická úvěra. Jako masáž. Masáž. Jaká nevěra. Vážený soude, děkuji, nemám ke své mandantce další otázky. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Máte otázky k panu navrhovateli? Mám, děkuji. Postavte se. Pane navrhovateli, prosím, navažme tedy na to zjištění, co tedy jsme se teď dozvěděli od mé mandantky. Řekněte nám, jak jdou plány na společnou budoucnost s někým, s kým říkáte, že ho milujete a chodíte s ním, jak s tím jde dohromady návštěva veřejného domu? Jak jsem již říkal, jsem jenom chlap, mám své potřeby. Jaké potřeby máte? Fyzické úlevy, prostě jsem jenom chlap. A nedokážeš si sehrát normální holku, jo? Po mně jsem měl žádnou holku, můžu zazít do bordelu. Čili byste chtěl to nějakým způsobem řešit, že moje mandantka se vám vyhýbala, ano? Samozřejmě, musel jsem.
Potřeboval jste ukojit svoji touhu a tím pádem jste tedy to řešil návštěvou veřejného domu. Výborně. Nechci se opakovat, ale jak jsem jenom jdou tedy, já to jenom za vás opakuju, vy se nemusíte opakovat. Jak jdou dohromady tedy, nebo je v pořádku, myslíte, když s někým chodíte, vy tvrdíte, že jste chodil s paní odpůrkyní, když teda dle jejího vyjádření to byla jenom vaše domněnka. Jak to jde spolu s nevěrou? Když s někým chodím, tak mu nejsem nevěrný. Vy opravdu tedy, paní zástupkyně, vás vykreslila jako charakterního člověka? Já si myslím, že jsem charakterní a prostě tuhle tu celou věc nepovažuji za nevěru. Tak mi vysvětlete teda, za co to považujete, že navštěvujete veřejné domy, když máte vztah a budujete rodinu, budoucnost plánujete. Tady to žádný vztah nebyl, z toho utíkala. Prosím tě, co tady plánujete? Najednou to nebyl vztah. Tady tvrdil, že to nebyl vztah, jo. Debile. Co tedy ta nevěra, co tedy tak, tedy ta já vás návštěva? Přeruším, paní odpůrkyně, postavte se. Ještě jednou se to bude opakovat, udělím vám pořádkovou pokutu. Můžete se posadit, pane právní zástupce, máte další otázky? Já bych se dobral, rád se dobral toho vysvětlení, prosím. Za co to považuje pan navrhovatel, tedy návštěvu veřejného domu v situaci, kdy máte partnerku a plánujete s ní budoucnost. Za osobní úlevu, protože se mi vyhýbala, nechtěla se mnou komunikovat, prostě nebyla. Dělala, že neexistuje. No, vážený soude, já si myslím, že jak z výpovědí mé mandantky, tak tedy z výpovědi pana navrhovatele je velice jasná absurdita tohoto případu. Já si myslím, my jsme přesvědčeni o tom, že ze strany pana navrhovatele se jedná o jasné pokrytectví. On ve svém návrhu se jaksi dovolává dobrých mravů, přičemž on sám se chová nemravně. Nemám další otázky. Děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky k panu navrhovateli? Ano, mám, děkuji. Tak, pane navrhovateli, já bych se ráda věnovala jednomu tématu, které si myslím, že je důležité, kvůli kterému v podstatě tu dnes jsme, a to je ten zmiňovaný snubní prsten. Paní odpůrkyně doslova uvedla, že ten prsten nevlastní, že ho nemá. Ovšem, my máme doklad o jeho koupi, který je již vložen do spisu. A chci se zeptat, máme další důkazy o tom, že jste ten prsten měl a že jste jí ho tedy věnoval? Ano, máme e-mailovou komunikaci mezi mnou a prodávajícím, u kterého jsem si ten prstínek osobně nechával poté vyrobit. Dobře, ten prsten... Já se jenom tě zeptám, no. A to znamená, že když paní máš odpůrkyně, nějakou komunikaci... Paní odpůrkyně, teď se ptám já, takže děkuji vám. Vy prosím mlčte, já se táži svého mandanta. Můžete se ptat později. Děkuji. Ten prsten byl něčím speciální? Nebo to byl obyčejný prsten zásnubní? Nebyl obyčejný, byl mimořádný. Za jedno jsem ho chtěl vybrat osobně. Ano. A za druhé na něm byl vyrytý její jméno. Její jméno. Tedy její jméno, Aneta, byl na tom prstenu. Ano. Dobře, vy znáte ještě nějakou jinou Anetu? Neznám, je jediná. Dobře, vaše e-mailová komunikace s klenotnictvím poté ještě nějak probíhala dál? E-mailová už neprobíhala, dohodli jsme se rovnou na osobním setkání, ať si ten prstínek můžu osobně vybrat a jak bude vypadat ano. Ornament. Dobře, tedy udělal jste výběr, proběhl ornament a na tohle všechno máme e-mailovou komunikaci. Já poprosím, jestli teď mohu tuto komunikaci doložit krátkou cestou do spisu. Já ale nemyslím si, že ta komunikace je prostě důkaz. Tak si s někým psal, no. Tak, paní právní zástupkyně, přistupte. Ano, děkuji. Ano, bude založeno jako listinný důkaz. Děkuji, můžete se vrátit na místo. Děkuji. A pokud máte další otázky, můžete pokračovat. Děkuji, já už nemám další otázky na svého mandanta. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Jana Lukáše. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? S odpůrkyní v žádném. Pana navrhovatele znám velice zběžně. Napsal mi e-mail, kde mě požádal o schůzku a následně o to, abych tady svědčil. Jaký e-mail vám psal a proč? Víte, jsem majitelem internetového bazaru
a pan navrhovatel tam náhodně objevil inzerát týkající se prodeje snubního prstenu a požádal mě o bližší informace. Dobře. Děkuji vám, pane svědku, paní právní zástupkyně navrhovatele. Můžete začít s výslechem svědka. Děkuji vám. Tak, pane svědku, vy nám můžete dosvědčit, že na vašem internetovém bazaru byl k prodeji tento zástupní prsten? Ano, to je on. Na ten prsten se mě navrhovatel ptal. Dobře, vy byste nám mohl doložit nějaké záznamy vašeho webu, že tak opravdu tady bylo, že tam tento prsten byl k prodeji? Ano, mám kopie ze svého webového portálu, kde prodejkyně pod přezdívkou Anebo nabízí tady ten prsten za cenu 3000 korun. Pane svědku, vy nám můžete sdělit, komu patří ta internetová přezdívka Anebo? Respektive i obsah, konkrétní obsah toho inzerátu. Tak bohužel konkrétní přezdívku nemohu sdělit, protože se týká o ochranu osobních údajů, ale obsah mohu přečíst, mám to tady sebou. Dobře, tak já vás o to poprosím. Takže znění inzerátu bylo následující. Prodám nový snubní prsten, je na něm vyryto jméno Aneta, možno nechat přebrousit. Původní cena 10 000 korun, nyní 3 000 korun. Více do zpráv. No a to je všechno. To tady máme, prej ten prsten nemá. Zavřou tě za křivou výpověď. Prosím tě, jako, kde víš, že jsem ten inzerát psala já? Jseš úplně pošahaný. Dobře, pane svědku, vy máte nějakou kontrolu nad tím, jestli se ten obchod opravdu uskutečnil? To bohužel nevím. Vím jen, že vlastně si Anebo vyměnila telefonní čísla s anonymním zájemcem a následně dva dny na to inzerát zmizel. Tedy můžeme tušit, že tam došlo k nějakému kontaktu telefonickému a osobnímu předání. Dobře, já mám jeden velmi zásadní dotaz. A to, jestli tedy osoba pod touto přezdívkou Anebo ještě nějakým způsobem byla činná na tom vašem internetovém serveru, bazaru. Ano, zhruba před 10 měsíci prodejkyně pod pseudonymem Anebo odpovídala na inzerát pod nickem Kety, která nabízela pozitivní těhotenský test. Dobře, a pane svědku, mezi tedy Anebo a Kety došlo k nějakému prodeji, k nějaké transakci? Předpokládám, že asi průběh byl také telefonický, protože tyto záležitosti se řeší diskrétně. Ano. Děkuji vám a myslím si, že toto svědectví bylo opravdu pro nás velmi zásadní, tady pro celou kauzu. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky k panu svědkovi? Ano, mám. Děkuji, vážený soude. Pane svědku, vy jste provozovatelem internetového bazaru. Jako takový nemyslíte si, že byste měl ctít obchodní tajemství svých klientů, být diskrétní? Ano, vím. Měl jsem podezření, že se by mohlo týkat o trestný čin, ale řekl jsem tady, co vím. No, když máte na jazyku trestný čin, dovolte, abych vás upozornil, že trestným činem nebo přestupkem se dá klasifikovat taky porušování zákona o ochraně osobních údajů. Jste si toho vědom? Ano, vím, ale žádné osobní údaje jsem vám neposkytoval. Pane svědku, v tom případě, když neposkytujete žádné osobní údaje, jakým způsobem si má soud utvořit představu nebo být si jistý, že informace, které poskytujete, se opravdu vážou k osobě mé mandantky a že opravdu ten prsten na vašem serveru prodávala moje mandantka a ne někdo jiný, třeba tady pan navrhovatel. Děkuji, vážený soude, nemám další otázky. Výpověď pana svědka je pro nás irelevantní. Děkuji. Tak, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Martina Hůlu. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? No, jsem přítel tady paní odpůrkyně a otcem jejího dítěte. A pan navrhovatele znám jenom z vyprávění a od vidění. Vy víte, proč jste předvolán ke svědecké výpovědi v tomto případě? Ano, ano, vím. Navrhovatel tvrdí, že měl tady Anetce nějaký snubák, ale to vůbec není pravda. Já bych o tom něco musel vidět a nic nevím. Kdy to pravda je, proč by ti to svěřovala? Co kecáš, to vůbec není pravda. Ty jsi u toho v té době vůbec nebyl. Tak, děkuji, pane svědku.
Pane právní zástupce, můžete začít s výslechem. Děkuji, vážený soude. Pane svědku, řekněte nám prosím, jak dlouho se znáte s mojí mandantkou? No už to od základní školy, ale to jsme se jen tak vídali, spíše jsme se míjeli a vlastně jsme se dali dohromady až nedávno. A asi tomu tak mělo být, protože spolu čekáme dítě. Víc lásko. Výborně. Určitě tedy máte nějaké informace o panu navrhovateli. Jak vidíte jeho a jak vidíte vlastně vztah mezi odpůrkyní a navrhovatelem? No vidím ho tak, že pan navrhovatel je pěkný magor. S prominutím teda. Pořád lepší magor jak ty. Každý ti to řekne. A co urážíš? Co urážíš, o ním si nevíš? A dík mě vůbec nezná. Z tvýho vyprávění, no to teda. Z toho, co já vím, tak... No myslím, že mu to stačilo, aby se udělal obrázek. Pokračujte. Já si nevím vůbec nic. Pokračujte. Z toho, co já vím, tak Anetě chtěla organizovat jenom život. Je pravdou teda, že ji nějaký snubák dal, to nepopírám, ale nic... A máme to tady. Ale nic víc, jako... Čili myslíte, že to nemohl myslet vážně? Ne, rozhodně ne. Že si ji chce vzít? Rozhodně ne. Myslím si, že Anetu nebral jako rovnocenou partnerku. Pane svědku, vy jste řekl, že jste měl pocit a jste přesvědčen o tom, že pan navrhovatel se snažil jenom urážet a paní odpůrkyni a dělat si s ní, co se mu zachce. Jak jste to myslel? No tím, jak byl urputný, hrozně se chtěl jako vetřít, chtěl s ní furt bejt, i přesto, že musel vědět, že Aneta s ním bejt nechce. Čili ona mu řekla, že s ním být ano, nechce, mu to nebo to musel pochopit ano. Z toho, jak se k němu chovala. To tedy bylo už poté, co snad jí dal ten snubní prsten, ano? Ano, to už bylo. Dodávám pro pořádek prsten, když byste jí ho i byl dal, tak si s ním může dělat, co chce, protože je to dar. Pokračujte, prosím. Ano, to bylo poté, vlastně to bylo už, když jsme byli spolu. Anetka se mi postěžovala, že ji pronásleduje. A tak jsem jí poradil, ať ho pozve na rande, až tam pojeme spolu. A ti pozve na rande. Ano. A že tam přijdete taky. Ano, spolu. K tomu došlo. Ano, došlo. Hned po příchodu se navrhovatel strašně divil, že tam není Aneta sama, až tam jsme spolu. A tak jsem se snažil hned vysvětlit, že Aneta s ním být nechce. A ať už jí dá, ať jí nechá být. Vyjádřil se nějak na adresu mé mandantky tehdy? Jo, vyjádřil. Řekl, že je mu lhostejná a že každá děvka v bordelu je mnohem lepší než ona. A že chce vrátit jenom snubák, nic víc. Ježíš, já jsem u toho byla, tak asi vím, co říkal, ne. Vážený soude, výpověď svědka mi stačí, děkuji. Děkuji, paní právní zástupkyně. Navrhovatele, vy máte otázky ke svědkovi? Děkuji, ale já jsem přesvědčena, že pan svědek nám opravdu nemá co říct, tedy nemám. Děkuji. Děkuji vám. Děkuji, pane svědku. Váš výslech je u konce, můžete děkuji. Se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem dalšího svědka. Soud předvolává svědkyni Petru Chvojkovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Dobrý den, v žádném, neznám je. Pouze odpůrkyni jsem viděla jednou v životě. Při jaké příležitosti? Koupila si ode mě pozitivní těhotenský test. Děkuji, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkyni? Ano, to mám, děkuji. Tak, paní svědkyně, v začátku si vyjasněme. Vy prodáváte na internetovém bazaru pozitivní těhotenské testy a tím si tedy, jak se tak říká, přilepšujete? Já vlastně ani nevím, jestli bych tady měla být. Pan navrhovatel sice říkal, že to v pořádku, ale stejně. Paní svědkyně, nebojte se vypovídat, ano. Ano, dobře, tak já mám tedy 3měsíční dcerku, ale předtím jsem dělala za kasou. Si spočítejte, kolik to asi vynese. Dělala tedy, mluvíte v minulém čase, tak já trošku pozměním tu svoji otázku. Tedy vy jste si přilepšovala prodejem pozitivních těhotenských testů, když jste byla těhotná, je to tak? Ano, prodávala jsem je 100 až 500 za kus podle toho, jaký kdo chtěl. Prodávala jsem je na internetu pod přezdívkou Kety. Potom jsem se inkognito sešla se zájemkyní nebo ho poslala poštou. Zkrátka jsem prodala test, na kterém byly 2 čárky a holka byla jakože na oko v tom. Dobře, mě prosím zajímá... tě, a za to jsem ti platila, tak mimochodem za diskrétnost. Kolik ti dál? Mě zajímá jedna důležitá věc. Tady paní odpůrkyně, je to tedy ta žena, která od vás koupila pozitivní těhotenský test. Řekněte nám, kdy a jak k tomu došlo. Ano, je to tak 10 měsíců zpátky, to jsem byla zrovna v 2. měsíci. A napsala mi, že četla inzerát a že by měla zájem. Shodou okolností bydlíme kousek od sebe, tak jsme se sešli. Ona vám udala důvod, proč ho od vás kupuje? Měla v podstatě stejný příběh jako každá ostatní žena nebo holka, která se na ten inzerát ozvala. Buď to chtějí jako vtípek, nebo vystrašit svého současného partnera. Tady to ze strany odpůrkyně byl
Dá se říct nějaký žert? Nebo zkrátka chtěla tak nějak zkusit toho svého tehdejšího partnera? Řekla mi, že jí ten její moc pronásleduje a že ho chce trochu schladit. Pronásleduje. Obyčejný podvod si vymyslela, nic jinýho. No, dobře, děkuji vám moc krát. Zasloužil jsi to. My už totiž víme, že můj mandant na tuto informaci, tedy na vaše těhotenství, reagoval velmi kladně, postavil se k tomu na rozdíl od vás velmi kladně, jako muž začal utvářet, plánovat společnou budoucnost, požádal vás o ruku a dal vám snubní prsten. Sám se vlastně nakonec stal obětí podvodu. Já děkuji a nemám další otázky. Zneužívat a podvádět, to ti šlo vždycky. Kam si dala ten prstínek, když jsi byla schopná si koupit ty pozitivní těhotenství? Jsem tě držel už hubu! Tak, paní odpůrkyně, postavte se. Postavte se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkyni? Můžete se posadit, paní odpůrkyně. Nemáme otázky na svědkyni. Dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Z vaší strany? Ne, děkuji. A z vaší strany? Také ne, děkuji. Děkuji vám. Soud prohlašuje usnesením dokazování za ukončené. Nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Paní právní zástupkyně, můžete začít. Vážený soude, máme za prokázané, že odpůrkyně uvedla mého mandanta v omyl. Podala mu falešnou informaci o tom, že je údajně těhotná. Byla požádána o ruku a přijela snubní prsten, i když věděla, že těhotná není. Prsten mu následně odmítla vydat a prodala jej, porušila dobré mravy. Nadále proto vyžadujeme vydání daru, tedy snubního prstenu. Pokud odpůrkyně prsten již nevlastní, navrhujeme v alternativním petitu zaplacení ceny prstenu, tedy 8 000 korun. Požadujeme také uhrazení nákladů soudního řízení a právního zastoupení. Děkuji. Děkuji vám. Pane právní zástupce, prosím. Vážený soude, s návrhem protistrany i nadále nesouhlasíme. Děkuji. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Ten prstýnek prodala, i když věděla, že stál 8 tisíc, tak ho prodala za pouhý 3. Ještě sfalšovala pozitivní těhotenský test. Ano, trvám. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy i nadále s návrhem nesouhlasíte? Ne. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. V právní věci navrhovatele Viléma Zimoly proti odpůrkyni Anetě Borovské o návrhu na vydání daru pro porušení dobrých mravů dle paragrafu 2072 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku soud rozhodl následovně. Návrhu se vyhovuje. Odpůrkyně je povinna zaplatit navrhovateli částku 8 000 korun a náklady soudního řízení vše do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Soud skončil. Můžete odejít. Prostě vítězství. Co dodat víc? Je mi celku jedno, že z toho vztahu nic nebude. A jsem rád, že to takhle dopadlo. Jo, prohrála jsem. A tak těch 8 000 mu teda dám. Jsem ráda, že jsem se zbavila toho pošaného magora. Alespoň byl dobrý v posteli. To bylo to jediné. Navrhovatel Vilém Zimola dosáhl svého a soud vyhrál. Soudkyně Barbara už na počátku kauzy tušila, že jde spíše o to, kdo bude mít poslední slovo. A nemýlila se. Vilémovi šlo hlavně o jakousi pomstu a satisfakci za uraženou ješitnost. Jinak se ale ukázalo, že je to pěkný ptáček. Aneta, i když musela zaplatit za to, jak Viléma uvedla v omyl, vlastně byla ráda, že případ je uzavřen. Tedy ne, že by sama byla nějaký svatoušek. Alespoň pochopila, že žádný vztah není jen tak a všechno má nějaké ale.